Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Já vás srdečně zdravím, hadonoši, už nám tady moc vajíček nezbývá, chodíme k vám tohle. Poslední nám zbyde pro střelce. No a jdeme na to. Tak jako čistě mi přijde, že to tam tak jako fouklo to vajíčko. Že ani žádný bordel v rukách moc nemám, oproti jiným znamením, to je takový jako elegantní vplutí do toho léta. Řekněme to takhle. Tak hadonoši, co vám to léto přinese? Přijde mi, že je dost pohyblivé. Jo, že to vajíčko oproti jiným je takový docela teklavý, takže jako jsou to letní měsíce, letní dny v pohybu, proměnlivé plány, jo, že tam cítím, jsem to vajíčko trošku tady vystřídil vedle, že zkrátka ty plány budete mít proměnlivé, že tam nebudete mít nic daného úplně napevno, jo, nějaký styčný body tam asi budou, ale nebudete tam vyloženě bazírovat nebo lpět na nějakém plánu, spíš se poddáte tomu proudu toho, co ten život přináší. Tak se podíváme dál. Je to takové poměrně abstraktní jako oproti jiným znamením, jo? Že tu nemáte takových, aspoň v téhle pozici, takových jevů. Vidím tady číslo 8, možná pro někoho bude důležitý 8. červenec, 8. srpen. Máme tady slunce a úplně jako vymalovaný téměř jako na kartě pana Rohlíčka. Jako v tý... Ono to mi to dokonce připomíná, tu kartu, počkejte.
A vy to neuvidíte stejně na kameře. No to totiž vypadá, že tady je slunce a tady stojí pan Rohlíček. Tečka. Slunce, to je hodně sexuální energie, radosti, to je hodně síly, hodně inspirace, radosti. Takže bych řekl, že to léto vám v tom duchu poběží. Tady vidím takhle hlavu želvy. Téměř by se dalo říct, želva vylézá z toho, pod toho svého krunýře a to mi chodí jako Morlor v Nekonečném příběhu, takže nějaká moudrost. Vyloženě tady vidím i ten strom, na kterém tady sedí Atrey, takže dožaduju se nějaké moudrosti od někoho, nechci se nechat odbít. Jo? I ten Morlor může být vychytralý. Ono teda Morlor, to je v českém filmu, nebo v českém dubingu, jinak to je Morla, jako ženskýho rodu. Je to asi jedno, ale přijde mi, že ta Morla tady skrývá nějakou moudrost a vy ji chcete prostě vydolovat z ní. Jako přece se nenecháte odbít. Pak tady pořád vidím lahvičku, převrženou lahvičku, z níž něco vytéká. Možná, že jste si koupili drahý parfém a najednou zjistíte, že vám vytek, nebo máte nějakou dobrou limču a vytekla vám do kufru. Jo, něco takového tam je. Podíváme se dál. Tady je kuřátko. Kuřátko, který tady asi pije spítka. Jo, kuřátko tady je, něco nového se tady narodí. To skoro teď zní jak výčitka od toho vajíčka. Mohl jsem být kuřátko a teď tady věštím. No, máme tady zkrátka kuřátko, který tady prostě pije z nějakého pítka. Což mi chodí, že to je vlastně, sleduji venkovský život, takže možná budete zvolíte dovolenou na venkově, jo, s kozama a s ovcema a takhle v tom duchu. Jsou tady dva bágle o sebe opření, takže to není cestování tak úplně samo o sobě. I mi tam chodí, že ty dva bágle, které jsou k sobě přisedlí, ve výsledku vypadá jak autobus, že tam může být jakože žádná složitá jako logistika, prostě sedem na autobus a někam dojedem, tečka. Takže pohoda. Vidím tady jezero, takže tam může být i pobyt u vody, ale je to jezero, není to moře, což máte poměrně odlišný od jiných znamení. Jo? Tam bylo hodně moře, hodně jakých písků a dromedárů a slonů. A vy tady máte prostě klasiku Česko, jako český rybníček nejlepší, i když tohle je spíš jako opravdu jezero. Jo? Není to jako malý, je to velký. Takže možná máte začít brousit po mapě někde po Česku a dělat si představu, kam pojedete. Teď tady vidím žaluda, jakože spadlýho ze stromu. A pak tady vidím jako žalud na penisu, takže to bude hodně té sexuální energie, o které jsem hovořil ve spojitosti s tím sluncem, takže to může být skutečně jako a že se vám i poštěstí, co se týká milenectví nebo zamilování, ale je to hodně spojené s tím sexem. Nepřijde mi to jako divoký, jo? Přijde mi to, že to vyplyne, jo? Že to je vlastně ve výsledku fajn. Co ještě tu máme? Je tady nějaká mužská postava, má takové velké prsní svaly, takže to bude asi nějaký sportovec, fešák. Spíš bych řekl jako sportovec, nebo že jako udělaný chlap tady je prostě. Ale jde s ním po boku nějaký pes. Ten chlap má takovou čepku zvláštní na hlavě. A vypadá to, jako kdybyste ho potkali, protože je nahej, na nuda pláži třeba. Na nuda pláži u nějakého jezera. Co se vám tohle konkretizuje dovolená, co? To bych ani neřekl, že se to tady takhle objeví. Tady totiž leží ještě nějaká žena na zemi. Vypadá to jako žena. Asi leží na břiše. Leží na břiše. A ten muž ji sleduje s tím psem, co jde tak kolem. A obdivuje její zadek, protože nad tím zadkem ona má to slunce. To znamená, jako kdyby pro hadonoše platilo,
že zadek bude jejich nejsilnější vábničkou v letních měsících. Ať si to uvědomují nebo ne. Tak, co dál? Teď tady vidím nějakou bohyni, ale doslova jako bohyni, s dlouhými vlasy, s korunou na hlavě a s takovými dlouhými rukávy, které se vznáší do vzduchu a ona je v pozici nějakého vzývání, něco vzývá, nějaké síly. A vidím ji na podstavci, stojí na nějakém podstavci a tadyhle ji někdo sleduje jako s takovým údivem. Ježišmarja, já jsem se sem přišel vyčurat a teď tady vidím takovouhle bohyni, co dělá nějaký rituál. Je to opravdu zvláštní, že tady ta postava takhle jako čůrá. A je to jako kdybych si šel odskočit někam a teď prostě v křoví si najednou všimnul, že nade mnou stojí obrovská bohyně, která vzývá nějaké síly. A tadyhle vzadu ještě taková jako věž nebo nějaká mohyla. To je zajímavý. Někdo jde a čůrá a přitom uvidí tu bohyni. No, teď mi chodí, že to může být jako nějaký i dokonce přírodní motiv, jo? Že se podívám na ten strom a teď zjistím, tyjo, ten strom vypadá, ale zároveň ten strom přináší tomu čůrajícímu tady a jako velký požehnání. A mně přijde, že to čůrání tady není zmíněné jako náhodou, jo? Že to čůrání tady je jakože něco, co vypouštím ze svého života, něco jako odpad, jako vypouštím odpad a díky tomu přichází něco nádherného, velkého, nového. Čůrání, ledviny, partnerství. Může přijít nějaké krásné partnerství, na které jste léta čekali. No, to se mi taky líbilo. Škoda, že to není věžba pro bíky. Škoda! A teď tady u vás vidím sluně. Sluně, který skáče z útesu jako do vody a úplně má uši mu letěj nahoru a chobot má nahoru a teď jako je skrčený jako v kufru. V kufru skáče do vody. A mně přijde, že to je jako nějaká dětská radost, kterou máte v létě. Pak tady vidím otisknutou stopu do písku. To je zajímavé, proč tady máme otisknutou stopu do písku. Asi tam prostě, asi někde necháme nějaký otisk. A teď, když jsem hovořil o tom sluněti, vidím ho tady i jako, že se bude rodit nějaký sluně někde. No tak. Takže takhle vám vyjevilo vajíčko. No já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.